tak to není lidmi v šuplíku. Ty jsi... to kašlu, ty vole, já jsem tady někam mnohem než tak von. Teda jsem se zlákol, musím povedat, to bude tátko zase. Good, takže teďka sami... je to pro tebe. Na, na. Ale nebylo to až... Hej, smusiči, co tady děláme jako, co ty tam děláš? Já natáčím video, co děláš ty? Já natáčím video, a co jdem dělat my? No, jdeme natáčet mortuary asistant! Yeah! No, točíš? Jo, a zaslužím si ju aj odpalenou, lebo mám sedieť takto. Hej, pozrite, takto sa musel starať o hosti. Ty si přejel nohu! A ja že... Jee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 
Budeme to, uděláme to stejně jako v Boomer Gamingu. Na Boomer Prima Gaming. Cool. Oni mají taky seriál Boomer Gaming? Jo. O, presne tak by som nazval dnešok, keď sme sa my stretli. A kebyže robíme Double Power Vlog, tak je to Boomer Power Vlog, ty kokos. Ano, kuky či sídlo, co by si dnes chtěl? Aký máš business plán? Koľko máš v kryptokurencii? What is he doing? He's beginning to believe. Šíma mi urobil čierny čaj, veľmi dobrý. Já postupně mizněm. Já z toho taky nemám. Nemám to v. No já tady mám takovou díru na to. Máš takovou díru? Tady mám díru a tak to tam sebr. To máš dobrý. Dámy a pánové, my vás vítáme u Dumortuary Assistant ZEMKEM! Čaute, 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 som späť, oranžová izba, cítim sa dobre, idem rýpať do mŕtvoľ. Jako v garáži. Neteším sa na to. Já studentka, odcházím. A ty budeš teďka mi zastupovat, jo? Čau, ti vítajte na mém kanále, já jsem Smusa LP, robím fakt dobré hry. Dobre, no tak ideš ma inštruovať, hej, lebo ja to, hrám to prvýkrát ľudia, prvýkrát to vidím. Sice to už točil, ale... Dopozeraj youtuberov. Yes, hele, Gogiči Simo, tady v podstatě musíš jenom odejít, ale já chci, aby si mohl odhalit případně Fuj. Secret ending, takže jenom ti řeknu, co si máš vzít, jo? No toto asi ne, já jsem si myslel, že to cestoviny, já potom jsem se lepšie pozrel a... Fakt ne? A? Jo, tady. Ha ha. Vem ty prachy. Mne! Co tam je napísané? Utility, service a recovery. Jo. A to je od tvýho táty. Mene od sesiny. Chraň ma! Chraň ma pred satanom! Poď sem, tatínkovi. Kľúčiky, embalm, to je knižka o tom, ako máme zabalovať. Ahoj, mami, ďakujem, že si ma zrodila. Aha, babička. Jo, babička. Jaká gilvka. Si. Jaká co? Grandmother, I would like to f***. Skovajte svoje babičky. Ide Google. Halloween! To pek, oni už dali Halloween. Tematické, co mi páči. Som späť v robote. Oni už dali halloweenskou edici Mortuary Assistant. Nice, to vydekorovali. Nice. Hej, to je pavúčik. Tak je to také festive. Mne sa strašne páči, keď v hrách prispôsobia dekorácie obdobiu. Ty vypadá dobře, no. No tak ale to sa je... Náladička. To znamená, že by tady mohli byť i nový jobský éry. Takže vlastne tu budem sedieť celý deň a venovať sa zákazníkom. O tom to je, hej, nemusím robiť nič horšie. Ja aj po púlnoci, oni už chodí jenom ty, co tady nemají co dělat. No teďka běž, no, běž tady do těch dveří. Dobrý deň. Na shledanou. To je jak v masážnom salóne, keď tu vysia tieto... No neboj, masírování tady budeš mít až, ty jo. Happy Halloween, bubu. To je cute. To je mega cute. Fujky. Neteším sa na to. Všade sú cute dekorácie, aspoň to odľahčí situáciu. Pokým nezačnú blikať svetielka a nebo je to strašidelné. Tu budeme páliť. Áno. Jestli teda zvojíš správne telo všem. Počkaj, to mám zo všetkých na výber? Jo. Bernardo Lang, ten bude dlhý. Valtraud Lindsay, to je... dosť divné meno. Tak poďme Valtraudom, to bude ten určite posadnutý satanom. Tak poď Valtrauda. Ah! A počkať, pani Valtraudová, ale tady je úplne ako... Aha, to je Lindsay. Valtraud je priezvisko. No tak poď Lindsay, poď. Asi jo. S Gogičem. Oh no. Spadne na zem, keď to moc vysunie mne. Že by sa ušiel, pretože si... Že by tam nebolo stopka toho šuflíku, že by to iba vytiahol. Oh, ne, to bolo strašné. Ty vytahuješ jak na přehlídku, ty vole. Tak ktorý ja si čo máme dneska na výber? Ja by som začal s Lindsay. Tento má tetovanie? Satan! To je... Ah, tam je. Utekaj. Takže máš sa tu ty sluchátka, good? Poď. Kámo, proč tam máš jen zhasnuto? Proč tam nedostaneš? Proč tam je? Tady je vypínač. Kde? Tady vpravo. Tady aha, někde, ty vidíš neviditeľné veci a mám bloknutým vozíkom. No, zablokoval sa s vozíkem a ja ťa si nebudu teď... Boomer Gaming! Yes! Ty budeš na tom stejně jak suchoš, ty vole, když to sa mnou. Dobre, mámo. A zasvietím si všade, kde sa dá zasvietiť. Ano. Strach pochádza z nevedomosti, čiže veci, čo nevidíte, sú naozaj strašidelné. Čiže všade si rozsvietíme, všetko musíme vedieť, počuť a nebudeme sa ničoho báť. Takže teda priparkujem to k nej. Stačí to tady vidieť a my viem moc dobře, co mne čeká a sem úplne... Lindsay, jump! Hop! Jak si myslíš, že tam dropne tyho udělá jenom 90 Já nevím, nešlo to otočiť, Braško. Nešlo to otočiť. Musíš tým víc kroutit. Však krútil by sa...
Vidíš, jaká je to makačka. To je to, co je? Proč jsi nemá otočné kolečka? Ty jsi za kompem celý život. Přesně tak. A už musíš makat ty rukama, Gogo. Názova do systému. Proč to je také náročné? Dobré. Lindsay, pojď hop. No. A je tam. Tak to bylo lepší, jak jsem čekal. Tak jestli tě tohle to vyleká, ty vole, tak sorry. Dobré, počkej. Ty jsi nevysvětlil divákom, máme dneska trest, ne? No jo. Bamboozled fazolky. Ale tohle je speciální pálivá edice. Z Ameriky! Takže ve chvíli, co se Gogovi nebude chtít, tak já mu řeknu, OK, zvládnu to udělat za tebe, ale musíš si vzít tady tu fazolku. A nebo když náhodou zakřičíš a nebudeš se úplně cítit, tak jako to bude taky situace. No a jaké jsou na výběr, ukáž? No, máme tady Sriracha Jalapeno, Kane, Habanero a Carolina Reaper. Oh no! Jsou stupně pálivosti. Carolina Reaper je nejpálivější, jak byste nevěděli. In the world, my brother. Tak to ještě se hodně těším. Skorpion, Moruga, tak chceš si dát začátku degustační, hele? Ty jsi tam tak u Karolinku na začátek, aby Goga tak palila huba, že nebude rozprávat. Poslepu si hrábní, Gogi, si cibu. Eye caps? Něco si dej, něco tam, ty jsi tam zakřičil, ať to bylo fake nebo ne, prostě si koukej. Ne, tu jsem cel. Němku. Popalené dlaně, ale ne. Ano. Bín. Prichádza prvý trest, alebo odmera, ještě nevíme, čo ma čaká. Čo jste eye caps mi ještě odpověc? Used for holding eyelids shut. Oh, to jsem ani nevěděl, že potřebuji na mrtvolách. Že to jim drží oči zavreté, aby nebyla mrtvola, že hi. Ano. Dobre. Jezuse. Hezky to spadej. Ježíš, Gogo. Nemáš křičet. Ježíš, tak tohle to bude dobrý dílec. To nebyla zdaleka. Kdy budeš jest ty fazulky? Kámo, to pálí jak svině, ale to nechutné. Oh. Fakt to pálí jak svině. To nebyla ta nejpálivější. Oh, man. Tak to se bojím tím další. Tak ty ma budeš trestat celé video. Co bude trest pro mě? Já jsem myslel, že tě tady jenom strávím. Zabudol si na úvod, to je tvoj trest. Zabudol si na fazulky, dáš si jedno na ochutnávku. Tam to máš. Mám teraz. Rozhoriate ústa, bude sa mi dobre komentovať. Daj si! Neboj pusy! Ja sa potom taky... Ja sa určite budu lekať taky, neboj. Mu! A tak takhle si to bol moc očividný. Ah! Hele, a neslyšel si to? Zazvonilo tam niečo. Jo! Nikdo... To dělá ty hlavní vchodový... Dobre, a recepčná tam je, nie? Tak idem ja. Halo? Je tu niekto? Dobrý, dobrý. Satan, si to ty? Haha! Ještě mi je veselo, ještě nevím čo. Ty jsi nechával otevřený dveře? Nenechával jsem otevřený dveře. A. Tohle neznám. A bylo to tu, tohle někdo zapol. A tohle tam... To je super mať v office creepy skrinku, která... Vypni to. Počul si ten zvuk pozadí? Jo. Je Halloween. Dějí se věci. Asi husina. Co to se mnou ta hra dělá? A já jsem v pohodě překvapil, lebo ještě nevím, co mě čeká. Lindsay, skoro jsme na teba zabudli, ty krasavica. Gilfka jedna studená. No dobré, čo mám s ňou spravit? Máme masírovat nožičky? Tak se podívej spacem. Aha, to je hlava, to je rameno, dobré, dobré. Máš prohlínout a zapisovat jednotlivý části, máš najít čtyři. Lindsay Voltraudová, 85 rokov. Klikity klik. Perfektně, už mi to jde, ďakujem, smusič. Dobre, hľadáme ďalej, čo je nezvyčajné. Pupik, pup, pup. Ale ne. Na nohe má odreninu. Áno. Zakopla do stola a zomrela. Nie, to vyzerá, keby niekto kusol. Nie, to vyzerá nejaké vyrážky. Kousnul nejaký brutálny pavouk určite. Fujky, fujky. Vyzerá tak nejaký australský pavouk. V Austrálii si vždy skontrolujete záchodovú misu. Dobre. Co? Tam ti skáču pavouci ako ze spoda? No. Aj háti môže vliesť zo záchodu a vieš, kam sa kusnúť. To nechceš. Napísala, že to je Kera... Ty jednou hláda vypustíš a druhý se vrát. Áno. A hledej. Harry Potterová jazva na ruke, zapíšeme. Myslím, že máš návštěvníka. Nebylo to z chladničky? No znělo to jako tak jako za dveře. Bylo to tlumeně. Haló? Však jsem tu bol, nikdo to nebo... Haló? Fu, tak začíná to být creepy, no. Ale je tu nějaký odkaz. Raymond, ja viem, že si povedal, že nemáme dekorovať na Halloween, ale potrebuješ trošku zábavy do života. Aj tak som to urobil. Musíš sa s tým zmieriť, Zoe! Je tvoja kolegyňa, okej. Okay. Nice, ja neviem, ne, počkaj, ja som Zoe. Ja myslím, že seš Rebeka. Tak niekto to je ešte Raymond, to je asi náš šéf. Raymond je tvoj šéf, ale Zoe neviem. Jestli Zoe nebyla tá jedna z tých holek, co je ve skle. Ja chcem tekvičku so sebou. Ja mám to si nedělám srandu, to... Vy, co ste videli v předchozí díle, tak možná tušíte, o co ide. Okay. Máme holku ve sklepě. Trošku ozdobíme. Nech dýni dýni! Boogie, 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 boogie. Dobre, dýnku si dáme sem, aby sme mali dve na rozveselanie. Keď... No!
Ďakujem. Tále má znamienko. Znamienko zapísané. Tá baba nejde vyšetřiť. Reklamácia, ideme vrátiť do chladničky, nefunguje. To už sme pozerali nožičky, nejsme až takí food fetishisti. Tady je, no tady je ten smrad. There you are! Jsi moc málo food fetishista. Full a... jaký fešák, Raymond. Han! Na kartičku si napíšem z zadnej strany jeslo, to je safe. 85643. 85643. 85643. 85643. 85643. 85643. Už to odomknuté je tak. Ty ses přihlásil? Nerozptýluj ma. Right shoulder, mole. Head. Nie confusion, ale contusion. Dobre, submit. No, meno. Tak, už viem, už mi to ide. Jej, naučil som sa s počítačom. Submit. Submit. Ej, a tiskneme. First job done. Kde je tlačiareň? To nepotrebujem? Asi nepotrebujem. Dobre. Poď, Lindsay, poď späť do chladu. Ne. Ta baba na tebe ťuká. No baba to nebude. Prečo to je zasnuté? Vždycky nechám rozsvietené všade. Haló? Kto ste za mňa robí p***le? To som nechal otvorené. Haló? Haló? Dobre, nikto nič. Ja by som zamkol tie vchodové dvere inak. Sa tady ide zamknúť. Myslím si, že tady budeš toho dobu budem čiť. Si tam kávičku, aby si mi držal celú moc. Šéf. Dobre, poďme späť. Ide do chladničky, Lindsay. Máme vyšetrenú? Ne, ty musíš zakonzervovať. A teďka hlavne musíš založiť jej kartu. Takže ty ideš teďka k tej tiskárni. A tu musíš založiť jej kartu. Ty klikni pravým tlačítkem na to klikni. No ale ktorú? Musíš na to prázdno, pretože zakládáš. No a teďka tam dej report. Embalming report. Karta very založená. Nice. Môže sa pustiť do embalmování. Super, teším sa veľmi. Toto si mi opisoval, takže to bude určite tá najdôležitejšia časť, najnechutnejšia. Čiže nebolo to... Koukni sa doleva. Tady. Jo, to je netopír, dobrý. Myslím, že tam něco kouká takhle. Ty už máš haluze. Mám. Ty máš tady ty, že je to tak jednoduchý, prostě mít už halucinace sám. Wire jaw shot. Oh. Bába se na starý kolena rozhodla, že bude mít rovnátka. Aby ne... Tak, alebo aby nekecala z mrazáku, tak je to musíme zavrieť ústa. Klikni na to? Moisturizing wipe. Ne. Zvlášené obrovsky. Ne. Jo. Zvlášené obrovsky to nejsou. To našťastie bába udržala, nepotrebujeme. Také víš co? Ještě je puzzle. Já si můžu dát puzzle za to, že tě nedokážu podat. Presně, neštruješ má. Ono to mělo být tady těch šuplících a oni tam nedávají. Nikde nejsou. Ono to tady někdo rozkopal. Počkej, tak co tady na té poličce, co je tohle? To není nic. To bylo ono, ne? Setting needles. Barbs with a length of wire used with a needle injector. Good, to je ono. Tak dej F. Ještě tě to já budem učit, daj si fazulku, šup. Teraz už si fakt zaslužíš. Dobře. Uznávám, že to... Ježiši Kriste. Tak ty koukej, embl... Oh no. Já mám... Dobrá, za to, že koukej, nejsem schopný odnavigovat, tak jsem dostal tady tu fazolku. Já mám trošku strach, že tohle to je možná ta, která mě skope. Těma nebude napínat, ale nebude ti to příjemné. Tak jsem se přesně tváril. Replay. Ha! Divné, že? Těma to hrozně pálí. A to je příjemné, nepříjemné, to je příjemné, ještě sladký. Kamu mě bude strašně zle, já už to cítím. Povedz mi, co mám robit. Nahoru a cvaknout. Jak čím cvaknem? Teďka cvakni na to tlačítko nahoře. A jedeš. Dej ty bábě co pro to, ať má ty rovnátka hezky. Mě strašně pálí držka. Hezky tam udělej ty uzlíčky, jak má bába tu hubu zavřenou, to ať na nikoho nedýchá jak krokodýl. Človek sa ani nezamyslí nad týmito zamestnaniami, pokým to nevidí. To proste v normálnom každodennom živote neriešime. Aj čo doktori musia riešiť na urgentnom príjme a tak, to sú veci, ktoré nás takto oboplávajú v našich bežných každodenných životoch. A teraz vidím, čo normálne zamestnanie, čo ľudia musia robiť. Oh, môj Bože. Myšina by mohla vyprávieť. Ja tam vždycky vyprávieť, co tam kvôli jedno prišiel na chirurgie, třeba to tak. Má doma doktorku. Nepýtal by som sa na robotu. Fujky, ja si neviem dať kontakt na šošovky. Tam hezky ťupne na to očíčko. Yummy. To je hra, to je perfektná hra. 2022, hororové hry. Rečen ti ukážu, kde je, ale tady najdeš ten zbytek. No potrebujem pumpu. Ta pumpa je tady. Počkej. Čo sa stalo? Ta bába nejak prohodila, ne? Kámo, mal som mužský hlas, som počul a je tam niekto iný teraz. Čo sa deje? Ja myslím, je to normálne? Že si needle dal traky do ruky a bába měla nějakou... Kámo, čo sa deje? Třeba nebo nějaký zbytek drog, tyjo. Čo sa deje? Je to normálne? Že si máš tak chce halucinace. Z čoho? To nevím, tyjo, co si z tý báby dostal. Stále mám rovnaký zápis, že to je ten človek, ale je tam iný človek. Halo? Idem pozrieť do toho mrazáku. Bábo, kde seš? Zmizla mi Lindsay, i neutekaj. Lindsay. Lindsay, ale... Ani tu není Lindsay. No Lindsay.
Počkaj, ale ten týpek nebol ten, čo bol tu, Brian. To je iný, to je úplný na mŕtvolka. Ja mám fakt halúze. Nedá sa na ňu kliknúť. Ukazuje tú kartičku, ale nejde to. Tak to tady teďka. To je tvoja fault. I regret every second with you. Time is running out, Rebecca. To je, asi by sme hrali první noc, ty vole. Asi by som prehodnotil line of work. Asi by som išiel robiť radšej do zoo a krmil zvieratka, jak toto, kebyže vidím fotra na miesto babičky, ktorý sa dvihne a... Ono sa všechno môže prevtieliť. Leo by prišiel. Rebecca, you f***ed up. Asi by som si pridal do kávy whisky, keby som mal toto robiť, ty kokso, a mal írsku šichtu. Fuj, brr, nepríjemné. Dobre, pokračujeme, pomeň namiešať. Tady máš tady tie lahvičky, tak to sú vždycky jedny z nich. Zavrieme to, klik. Ne, ešte reagent. Aha, in the cabinet, tady in the old kompem. Cabinet. Tady, áno, tady ten. Tady to skříňu, to úplne nahoře. Very special. Toto pôsobí trošku satanisticky, ano. Tak obradne. Ono to je trošku satanistický, no. Až na to, že ty sa snažíš to satana vyhnat. Takže zabereme skalpel a ty mi povieš, že kde to je. A keď netrafíš, tak... Vezme skalpel a teďka vezme taky rovnou tě... Žuňk? Co to bylo? Střel to tam, draku. Mňam. Teďka pravím, dáš artery. Isto? Jo, to jsou ty nůžtičky. Tak, teďka tam dáš ty trubičky. Tak, a teďka běž zapnout ten čistič. No, ať se pěkně propláchne, bába. Aby nám tam neplesli. Come on, man. A ona jak dlouho teče, podívej, kolik dní toho je. Ona má se jako několik litrů, litrové. To je her Dracula stroj, hej? Už to dostalo, může vypít. Jo. Vypni, odpoj trubičky zase. Už iba voda jde. Prefiltrovali jsme babču. Přesně. Ideme odpoj. Jak nová. Fresh, dobré. A ťupni na to. Klik ty klu. Zaší to. Obry. No vidíš, ty jsi úplnej hotový konzervátor lidí. Konzervátor lidí. Patolog Gogo. Úplný profik. Ano. Dobrý. Pod na to. Nice. Naplnené. A teďka myslím si, že ještě... Trokar. Čo je? Insert trokar in the abdominal cavity. Jo, ty teďka musíš vzít takovou dlouhou jehlu. I'm missing something. Takovou dlouhou jehlu a... No. A pichnout jej to do brucha. Fuj. To si chcel povedať, že? Nice. Na začátku jsme to viděli. OK, berem. Ježiši! Hovoril som, že máš ticho, Bernardo! Poď von. Zatres, poď von. Ti vypnem chladničku, keď budeš takýto, ty satan. Bernardo! Bernardo nic neříká. Myslím si, že tento bude posadnutý. Za to budeš vyťahnutý, tuto. Počkaj, chvíľku prihľadám na teba, hej. Nech ho hezky zahřát, tady tak, v pokojový teplotě. Tak, nech pěkné smrtka, debilku drzí. No. Dobre, čakáme, kým si to pumpne. Nemusíš to různě vždycky... Už chápem. Prostě pichám do různých směrů v bruchu a odsávám to. Musíš pořádně naplnit ty orgány, aby se nesplaskly, že jo? Aha, naplní to vlastně tak. Oni by ty plíce potom splaskly a ono by se jí propadlo břicho a vypadala by hodně na tom pohřbu. Takže musíš to hezky naplnit. Vidím, že to poznáš už, dobré. There we go. Hotovo, super. Brigádničím každý pátek. Fakt to nikdo nebude mezi tým. Ha! Dobré. Dvere zavrete, to je dobré znamenie. Tohto by sa bali vlkodlaci. To je pre ňu najstrašidelnejšia nálepka. Že by sa instantne promienili pre tú samú nálepku. Hi! Tak konečne sa vidím. Ježiš, ja som pekná. Že jo? Chcem viac svetla, chcem sa vidieť. Čau. Málo svetla. Čau, Megan Fox. Šubo tam. Vyčistené. Môžeme ísť na ďalšiu mŕtvolku. Pripravené? Poď bábu pořádne očistiť. Poď. Umývame. Umývame čeličko. Nožtek. Víš, ty vnoučata budou tak nadšený. Jo. Lindsay, si pripravená. Fresh jak nikdy. Super, dvere sa zavrali samé. Je tam hore ten mechanizmus, alebo to bol duch? Myslím, že sa normálne nezavírají tie dveře, no. Bernardo, bol to ty? Počkaj, to nej Bernardo. Jaký Bernardo? Však ten týpeček? No ne, predtým tam bol týpeček Mauši. Ne, tady ten tě tam zlobil, ten tam dúchal. Ten to bol? Tak som sa videl v protisvetlu, lebo sa mi zdalo, že je iného pôvodu. Lindsay, poď späť do šuplíčku, hop! Perfektné. No to nemaj, tam zasuň. Aha. A ať si tam jede. Nechcem vozík si. Ale nebyla zlobivá, ja bych jí dal ten chládek. Ta bola poslušná. Dobrá, Lindsay, hotovo. Šubu tam! Hotovo. Núčata prídu pozajtra. Dobre. To je strašne morbidné. Dobre, Bernardo, za to, že si bol taký, ješ prvý.
Druhej. Teda druhý. Prvý odteraz. Ty debilku. Teďka jsi spíš ta hra naučila, jak si, co máš dělat. Takže teďka prostě koukej makat. Dobře, makám. Práce. Contusion. Blemishes na ľavej nohe. Hotovo, zapisujeme. Nahodené nice. Systémy. Rýchlovka, tlač. Okay. Do ofisu. Som sa na chvíľku pozasekol. Hej. To bolo divné. Som sa na chvíľku pozastavil nad tým druhým idom, čo ide točiť. Prepáč, úplne som sa opustil. Dobre, to je jedno. OK, embalming report, zasunuté, je to tam, nikto na recepci. Výborne, ideme ďalej. A má rovnejší zuby než tá bába. Klik. Dobre, ešte no. Jeden. Hajdeme znova, druhá strana. Co sa ti nejak šíbe, tyjo. Hele, ty to asi nedávaš do dasní, ale do tý kosti, co? Mhm, do kosti to nastreluješ, fuj. Jo, trošku. Usmev. Perfect. Tak sa usmívá prostě, děkuji. Oj, zase halušky, no. Teraz jsme v nějakom getě, kde to vyzerá, že tohle bordel, to je drogy. Původní, to je tvoje původní sídlo. A to nejsou drogy. A jsou to drogy, fuj. Nekoukej na ty jehly, dostaneš žlutej. OK, naša minulost vyzerá. Ona má dítě? Řekla, vem dítě. Kid. Preboha, zober si dieťa a poď na party na pláži, to by bolo. Dobre, tak jo, má zobrať sadu, ale aj má to. Má svoj vlastní sadu pervitiru, to je v pořádku totiž. What? Kid. Heroin kid je... Ja myslím, že si to už videl. Jenom jak som to nenatášal teďka 2 měsíce, tak mě to pobavilo. O môj bože. Jo, tak. Takže ty teďka lutíš ten svůj celý kit. OK. To je pekne dark minulost. Tam, dobre, vychádzame sa, von. Spustila sa hudba dažďa, ale nic sa nedieje. Podívej sa pod sebe, mám pocit, že sem teče voda. Oh, je jo. To tak? To vytopilo byt. Ja! To bude tatko, zase ma bude zdrbávať, ne? Za moju minulosť. You did this to me. It's all your fault. Zlákol som sa. Ja, když som to hral, tak som tady malým vyskočil ke stropu. Lebo keď to porávam za Outlasto, kde je tma, kde ťa môže naháňať každú chvíľu niekto na chodbe, my sme v krásnej oranžovej osvetlenej miestnosti s dreveným stropom vedľa smusiča. Nebojím sa, je to fajn. Hehe. Jak na teba šmurkol. Čau, fešák. Už vieme, kde čo je. Ale tak víš co, pravidlo bude, že když tam bude jumpscare, teď sa nelekneš, tak si to dávam ja. Výborne. To mi přijde. To sa mi veľmi páči, toto pravidlo. Ja proste nejak to zatřepu a teďka poslepu něco vytáhnu, jo? Super. Červenoučka. Tam to nevypadá tak, než, to vypadá celá neškodně, ne? To vypadá tak jako miloučce. Tak. Já jsem doufal, že Gogo prostě se lekne jak svině. Já jsem tam křičel, mám pocit, jo, když jsem tohle natáčel. Vypadá mile, co? Bude to mile. Myslím si dráča, ne? Jo, je to příjemné. Tak pojď. Chcel som ťa vystrašiť svojim milým faceom, ale je to naozaj milé. Syra, čo mám rád. A zistíme, že či je posadnutý a podľa mňa áno. A zase niečo deje. Počuješ? Jo. Niečo sa mi nezdá. No aj svetlo je inak, vidím tak vintage, no, jak chceš nejaký filter na Instagrame. Jako šíbe. Hele, na recepci je papírek, ty si podľa nej môžeš vždycky zisťovať, jestli seš posadnutý taky. Oni ťa vlastne môžou totiž posednúť, co tady, to som si tak zapomínal říct. Máme nožničky, skalpel a ešte potrebujem PVC trubku, ak sa nemýlim. Áno. Dobre. Jak to môžeš robiť, keď si tu? Kamu? Proč sa lekám ja, ne ty? Dej si ty sluchátka navíc, ja mám moc na hlas. Ja mám na maximum. Ty vole, to si ďaš srandu. Haha. Let's get the party started, heroin kid in my pocket. Než tak pozri, jak tu tie dvierka išli. No čo sa tu deje, kto neposlúcha? Prázdny šuplík neposlúcha. No tak to není ľuďmi v šuplíkoch. Kde sa... Ja na to kašlu, ty vole, ja sa tady nekam na hemi, však von! Teraz som sa zlákol, musím povedať, to bude tátko zase. Good, takže teď sa... je to pro tebe. Na. Ale nebolo to až... Dobre. Tak u tohle jumpscare som sa posral úplne stejne. Priznávam, už ručička sa natiahla. No, nasyp niečo. Tak, taková hnedá. Hnedofialová. Je to ta stejná? Nebo ta jiná? Já vím, že to je hrozně hrůzný, je to taky strašně nechutná. Ta sredáča docela šla, ale ta předtím, ta první, to bylo něco strašného. Si tě zaseklo v zubech a teďka to tam pálí a je to ještě hnusnější. Ano. Stalo se mi to též. To je ten Cayenne. Ne, to je ten Cayenne. Cayenne. Porsche. No Porsche v hube. Á, už to teče.
A už vieme, čo nás čaká, už sme sa nezlakli, už nám to aj nechutné nepríde. To je to! Ty robíš také zamestnania, víš to na dennej bázi, zvykneš si na všetko. No, sa buťukáš, ja už taky som jako docela jako v pohode. Naplnené a pome do brúška. Super. Nice, pekne ho napusti. Plúcka sú naplnené, dobre. Vytopil som mu plúca. Ideme späť na recepciu, super to bude. Čakám jumpscare, poviem to na rovinu. Ja som pripravený. Ježiši Kriste! To sa mi ešte nestalo! A povedal som, že som pripravený! Dobre, začína to byť scary. Už mám aj asi umrievky. Bože! Jaká rana, že? Hrozný! Som tu oranžovú. Čakaj, na. Ty debile. To je červená. To jsem měl taky červenou, to je určitě ta sirenáča. Počkej. Ne, není. Mě ještě teraz pálí huba. Já to nebudu vědět komentovat tuto. To je ta nejpálivější asi. To je Karolina Reaper. Oh môj bože, palie. Oh, kámo to palie, to nie ja. Chceš čaj? Vodu? Aj vodu, kámo, hoď čo len. Ne, to palie, Palí to jak svinia, ľudia. Ja si to potom spíš jenom vezmu k sobě. Lazy shit, dobre, poďme na to. Mám papírik a ceruzku. Tak, teďka ten papírek použiješ tak, že dáš tab. Tab? A tady si to začmáry. Kreslím. No, už tam lehký náznaky jsou. Čo, máš... nevím spravit krůžok, tak který je tam Satan? Ne, ty normálně děláš tohle. Už děláš kroužky. Aha. Trvá ti to moc dlouho. Koukej makat. Jak se usmívá ten cute. Tadadada, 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 pu pu pu. Žuhu! No to bylo. Či tě mrtví uklidňují. Jo, jo. Možná zobrať, hotovo. A uklidňují? Poznaj. Ale jumpscary sú horšie, jak tí mŕtvi. Späť do chladničky s ním. Bernardo, dlhý... Chcem pocit, že ako koukaj, tyho, že som tak len... Však my sme mu tie oči pevne zavarli, tak by nemusel kúkať. Aha. Dobre, vyrotujeme ho. Späť po to, do šupličku s ním. Šup! A zoberieme vozík. No, tak, vozík bokom. Easy game. Šup ho tam. Nice. Zavrieť, zamknúť a až keď prídu vnúčatá. Ale ne, to by dlho čakal tento. Rodina proste. Dobre, posledný je Brian Soto. Poďme. Pan Sodo? Soto. Brian Soto. Han Solo. Vozík. Hop. Trošku búrka vonku. Myslíš, že Chupaka přijde na pohřeb? Je hodne mladý Han Solo. A hodne uspievavý. Amen. Submit. Dobre. A halušky zase začínajú. Skús si skontrolovať. Mladosť Heraku. Bum! Bum, ten má jaké zubiska, jak taký králik. Poriadne, bum. Pořádne to obrovské zuby má, kámo. Bam. Očka, zatvoríme. A otvoríme. Cookie. Krásne kouká na nás, strejda. Super, teraz sa vrátim a bude tam aj fotere za sekundu. Teším sa. I love you. Artery forceps. Triceps, biceps. Hey, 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 you mof. To si sa nezlakol, iba som sa rátal. Nezasínaj. Super. Týpek zmizol. Ne, tam sa pozerá. Dobre, tak ja idem sem. Dozadu si ustúpim. Ježiši Kriste. Nehlokol som sa, to iba som zhodol. Disko som bylo to, abych si dával fazolku ja. No bež za ním, bo utíkáš ti telo. Ale nepotrebuji. Ja musíš zakonzervovať, bež za ním. Come on! Za ním. Super, zmizol vypínač, všade tma, teleportoval ma to inám. Súhlasím s ňou, nejdem. Super, miniatúrna hra, ideme na to. Jump it, pop it. Všade dvere, určite si nejaké otvorí a vystrašíme niečo. Áno, buď v klidu. Tam bude tátko zase. Myslím, že rakev zostane rakví. Cool. Cool. Takže ono to bolo, ako kdyby to bolo vedle mňa, ja som si kvôli. High risk. To je náš bývalý. Ale já si tady tu část pamatuju, ty musíš najít klíče od toho high risku. Film? Ne, antidepresiv. Šubo tam! Pop the pill! Hned bude dobré. Jo, super. Nice. Papírik, obaločka teda. A, kľúčky. Ne? Ano.
Jaký divný stůl, levituje. No také přijde, že to je náš zvedací stůl. To je taky Dua Lipa stolik. Jdem to risknuť. Let's go. Haj! Neutěkej. To jsem no, já. No. Počkej. Ona spáchla sebevraždu a myslí si, že je Spider-Man. Nemáme! Ty vole! Ona si myslí, že je Spider-Man. Ne, já jsem, my, kdy jsme vzali do kapes? Ty mince na začátku a ten náhrdelník. Boli v šuplíku. No právě, my jsme měli no, si do kapes, jsem idiot. Honzo! Mohli jsme mít secret ending. Počuvaj, za toto smusíš si dáš za trest. Souhlasím, protože tohle jsem fakt podělal. To je tvoj job, ty si vedu si dneska. No, a co by se stalo, my jsme ho zachránili? Dement. Já nevím, co by se stalo, já vím jenom, ty jsi že... Ty taková... Ne. Kolku to hráme, hodinu, takže ještě raz. Jakože to projdeme celý ještě jednou. Světa červená. Budeš méně ukecaný. Takže tady to je ta sedáč. Mňam, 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 je to fakt, že mám to rád. Ježiš, to je strašné. Má v rukách ty mince, ne? Má ju tu? Aha. Ona ju má v ruke, ale nemůžu mi zobrat, to je to, že kebyže ju mám so sebou vím, a tam je to. Ona má jednu a ty dáš druhou do ruky a dáš ji potom ten náhrdelník. Jsou tady, vem je. Nedá se to zobrat. Nedá? Chlape, to je iba, že se na to pozřeš a můžeš smutit, ti to připomíná, že si ji nezobral. Ne, proč to nejde vzít? Kdyby jsi to mohl vzít, tak, tak to dáš je to skvělé, je to skvělé, no, ale nedá se. Fú, černý papír. Jsi spál celý. No, šiši! You should have died when you had the chance. Tak toto je Satan, našli jsme ho. A tě tam zostal. Creepy a ona fuj robí toto na posteli, to je najvěc creepy. To museli předělat nějak, já jsem tady tu část měl, ale tohle bylo nějak jiný. Fuj, a jsme zpět v této zadné místnosti a on je zpět v chladničce otvorený. Ne, to už jsme dorobili, pojď zpět Bernard. Teraz robíme no. Briana. Jo, to jsem ti mohl. Ty tady hledáš jméno toho démona. A to se hledá pomocí sigilu. To je ještě odpojí z Matrixu, ale tam to tady nevím. Pomocou čeho? To jsou takový papírky, se kterými pobíháš tady po té marnici a oni označují ty marky a čtyři marky dají dohromady právě jméno toho démona. Takže běž normálně, tam bys vzal reagent vždycky. Mm. Jak jsi bral reagent? Mm-hmm, půjdem vzadu. Mm-hmm. A tady vpravo jsou papírky. Tak to vem. Mm-hmm. A pomocí kvéčka to poaktivuješ. A ty hledáš, že to hoří. Já jsem se taky vždycky lek. A když se tady to stane, tak to znamená, že se někde objevila teďka nějaká marka. Někde v office? No někde tady poblíž, zrovna toho. Takže tady když se teďka odpál, tak by to někde poblíž toho mělo být. Může to být na stěnách, může to být v šuplíku. Nejspíš bych řekl, že to tady bude v šuplíku, hlavně jeden z těch tří. Jo, tak máme první. Tak tady tu sigilu si teďka zapamatuju, jak vypadá. No, stačí si teďka jenom pamatovat, jak... Krvot, to potí. OK, a teďka jí můžeš drbnout právě na takový kamínek. Tady. No, tady na to ťupni. A... Toto, téčko, s doma... Hoď si ho třeba sem, potom musíš to řídit správně. Tam? Jo, smačně zťupni. Jo. Dobrý, a teďka dej back. Cool, se mi lubí tato část, škoda, že jsme to nerobili doteraz. Fazulku! Ne, dobré, dám ti chvíli pauzu. Podívej ale... se. Don't you love your grandma? Ahoj, babi! Čau, co robíš v robotě? Mám si dát tu fazolku. Chceš etanol? Či metanol? Pojď ďalej, já tě pozvem, babi, ale dvere jsou tam nalevo, ty zmetená. To běží otevřít. No, idem. Jestli chceš. Jdem za ňou. Babi! I'm coming for you! I just want to visit you. Trošku drsná je zrazu babka, keď je vnútri. Ona ma oklamala. Ma chce vytrestať. Candy! Fazulky! Ne, nožík, super, wow. I thought maybe you could slit your wrist for me. Milá babička. Just a little cut. By som jej nepísal tak trošičku si. Jak hýbe tou hlavou. What's wrong, Rebecca? Ježiš, sa natáča. Myslím, že sa našiel satana. Popalme ten papier. Oh, fuck. Cúlo som a spadla. You pranking your own grandma. Ty by se to pak úplně stejně jako mě. Ty se máš skácet na zavu, tě tam bodáš, jo. Ale místo toho jsem ustupil. Se teďka jakoby válíš. LOL! Ach, okay. Bugi. Zasloužil si za to jednu fazulku. No. Jo. No, to je ta Karolina,
Reaper. Dobre, kým budeš túto umierať, tak ja ho naplním. Naplním ho. Konzervovacími tekutinami. Jaká sladovčka. Sladovčka? Chutí dobre, ale keď príde ten pain, kámo, to je real pain. To je strašný. Kámo. Zkus ho zkontrolovat, jestli na sebe nemá nějaký divný znak nebo tak. Protože teďka nemáme dost edicí na to, aby jsme věděli, který z těch těl to je. Nemáme jich dost, jak jsme měli iba jednu. Zkus ho podívat na ruce, tak. Dobře, pojďme se mi na ruky. Nič. A keď ťa to škrabe v hrdle, vtedy ťa napína, keď sa ti chce zakašľať, ale nemá nič na sebe, bro. Nemá nič na sebe, ja sa podívej do tých dveří možná předtím. Poďme späť. Proce. Ty si to nevidel? Ja! A zavrel som, zabarikádem to týmto. Ten vozíček tam pre tie dveře. Kriste! Ty sa bojíš viac? A ty si to hral viac viac. Jo, ja to nechám, proč sa bojím, vysla sem nejaký. Počkaj, už. Môžem podpaliť túto vec? Jo, třeba tam bude zase další sič. Je tam? Kámo! Trošku, počíta sa mi ruky a mám zvíjame ruky, teda sa tam bojím. To je taky nikde vypínač. A zhorelo to. Trošku to začalo iskryť, nezhorelo to? Tak to, že když to hoří, tak ti to nesvítí. To by ti mohlo docela svítit na cestu, ne? Tady vypínač. Jo, tuto bude. Jo, tuto bude. Tady, to bude. Yes. Jo, tuto je. Tady, za tou lampou. Yes. Jo. Máme další. Běž, máme důkazy! Dej to někaz, dej to někaz. Ty kokos, kámo. Čo to je to? Dám si další sigil, potřebuje 4. Co je? Kámo, mně se zdalo, že na mě něco šáhlo zazadu. No, já to jsem se budu tady. To bolo mega divné, no takto, túto na slabine som cítil, že... Si nerobím p***o, ja si sám, že ja nic. Čak, pozriem si replay potom. Čakaj, zavrali sa dvere, zase super. Musíš na pořád říkaj, že sa tady bojí spát. Fire's burning! Fire! It's burning here! Tu to bude. To vypadá? Tuto v rohu to horelo. Pripeci. Jo, pripeci. Takže tady. Tu. Jo, háčko. Myslím si, že to bude spíš... No, můžeš to zkusit, no třeba se to tady tak... Na recepci ale... to bude určitě. Myslím si, že to bude spíš tam na ústupu. Co to bylo? Zas mě někdo zrazil. Babi, jsi to ty? Ale proč? To byl znova ta neviditelná síla, co tam byla předtím. On je na místě stále. Dobré, vytěhněm si žil. Oj, tu to bude. Tuto je. Ne. Tuto je. Ne, tuto. Jo. Tam! Jo. Co to je? Háčko s čárkou. Jo, takže háčko s apostrofem. A teďka, neber to, dej back. A musíme správně seřadit. Takže podívej se na ně vlastně, aby jsme věděli, co tam máme. Máme tam dvě háčka, Tečko s dvoma bodkami. A Rasengan. Rasengan, háčka, okay. Tečko, jo. Dobrý, tak dej back. A jdeme teďka vyzkoumat na kompu, který by to mohl být. To je ono. To je on. Telduk. Je to on. To jsou oni, to jsou naše znaky. Takže hore musí být vlašťovka, dole háčko, nalavo Rasengan, napravo tečko. Nice. OK, pojď to seřadit. A co s tím? Nic. Hi Satan! Found you! I found you, bastard! Teďka mu to musíš dát na hrudník. You know ten, me. Ten toto je jeho syn, no. Ne, musíš pravím. Tak, a Mark. You're wrong, you know. Nesprávně, hej? Nevím, no, jako mluví to na tebe, ale už se, už... Jako you're může... wrong, you know, povedal. Hele, zkus prohlídnout. Boogie. Tady zdá se, že nic. Dobře, zkus ruce. Musíš si být jistý. Tam je. Hi! Musí dostat, ty vole! Zatracený šmejt! Hej, to bylo nechutné. Také to nemám rád. No dobré, čo teraz, kámo? Mám prvé z toho. Já nevím, jestli to ono stopravo na tebe jako mluví. Není, you're wrong, povedal. Já mu budem verit, Satanovi musí nový trvat poverovat. Dobré, tak to můžeš vzít a vzít sem jiný tělo a zkusit to prohlídnout, protože stává se, že to tělo začne třeba sebou cukat, nebo no. Má na sobě různý marky, které na sobě předtím nemělo.
Takže já bych spíš řekl, že to není on. No a já, a jak to zoberem zpět? Tyvej, se nezačívají tak pozdě. Točíš hudbu? Jo, slyším právě. A co mám robit? Dej tap, zkus to kontrolujem, jak seš na tom. Zkus ťuknout na papírek. O bože. To už je docela satanistický znak. No nevadí. Pohoda. Normálně zase to dropni zpátky, zkus to... A ta hudba je nefajná, co mám robit? Fakt to nejde vzít? Nejde to zobrat. Jak to? Co mám robit? Hudba se zhlasňuje. Teraz zase začínám bát, nemám rád tlak. Co mám robit? Je to... Kámo, asi jsme dohrali hru. Tak ho spal šmejda, spal ho! Fakt? Spal ho! No já nevím, když to nejde sebrat, ty vole, co s nima? Rychle do pece. Zkus teďka položit prostě a zkus mu to znova vzít. Jde to. Dobře. Dobrem jiného? Já nevím, já jsem... Ty jsi to hrál, povedz mi, co mám robit! Chceš zkusit jinýho? Ano! Myslíš, že to je někdo jiný, jo, dobře. Tak nemáme moc času. Nemáme moc času. Koukej ho rychle vytáhnout. Tak odvez si ho tam a můžeš prošetřit. Vole! No však snažím se. Rychle! Satan přichází! Začíná být scary. Celkom napínavé, o chvilku přijde jumpscare, já to cítím, když budeme vyšetrovat. Hop! Šop, dej mu to na hrudník, ať ho můžeš prošetřit. Zase Mark, vlevo vpravo nahoře. Dobre, pojď, čo teraz? Nic se nestalo, co? Zkus podhodit do truce, jestli nemá něco na rukou, nikde nic. Zkus záda, ten to nebude, možná je to ta bába. Nebo je to Lindsay, no dobré, jdeme to vyzkoušet. Zkus ještě prohlídnout záda. Tak? Toto, je to on. Tak to je možná on. Opačný kríž, to je on. Spal ho! A s tým znakom? Či to jo, potrebujeme? Jo, s tým znakem na hruči, spal ho. Má na sebe prostě obrázek. Brandon, sklamal si ma! Taký pohodák si vyzeral byť. Což pekle, satane! Jo, super, nice. Choďnu. Môžem? Jo, poď na to. Dovnitř. Dvere sa zavreli, to nie je dobrý znak. Jo, teraz sa bude niečo diať. Ty choď domov. Domov do chladničky. Do klope, kámo. Chcel som to mať poriadok, rýchlo zavrieť. Hop, do klope. Asi z tej PC klope. A nemôžem spaliť všetkých prísť? Ne, proste musíš toho správneho. Celá sa to strása. Až tady živím, si spaliť všetkých. Kremácie je v pohode, aj tak musím. Bol to správny? Ja myslím, že tam bol nejaký sám. Alebo bol plný... nejaké výbuštiny. Benzínu, ouf. Super, nedočial na nás. Ne. Myslím, že dobrá práce, Gubič. Teď se dozvíme, jestli to bylo správný těl, ale myslím si, že jo, že to bylo good. Mr. Dillard. Oh, máme si umělky, kámo, teraz já. I think you can just call me Raymond at this point. Do you always just pass out and wake up on the floor? It takes a lot out of you. I've never simply walked out of here after. You get used to it. I'll be sure to clean the floors better. Cuz jaký týpek celý život vyhane satana. Raymond, will this ever end? Dala joke, je v pohode. I honestly don't know. No. I've been doing this a long time, Rebecca. I've traveled all over, learning everything I can. I've never found anything that could put a stop to it. So no. I don't think it does. So we're just like this forever? It was hard for me too. But this is the life we get. We have to face our worst selves. To je takový dobrák, oni prostě přitak do té práce a teďka je taky teďka se musí prostě práct celý život. Dík za nic. Why don't you head home? Tak má takovou father figure v životě, takže může být ráda, když už ztratila. Who knows what's coming tonight. No stejně, prostě ona nemusela dělat tady tu práci tady, že jo, mohla dělat kdekoliv jinde a on si sem přitáhl, protože chtěl s tím pomoct. Better than flipping burgers? I don't know. Good. Ty kokos. Dobrý, ne? Ďakujem za Ending 2, ten si ešte nemal, ne? Ty už by? Dvojka bola prázdna, keď sme boli že hnedočku. Že by sme udiali ako další ending, alebo to, že pocit, že sme Vidíš, Shift Complete It's 5, čiže continue, nebol new game. Nice, Gogič! Dobre! Woo! Dobre! Jare! Good! Tak máme další ending. Tak ďakujú. Ten bol celkom pozitívny až na to, že trčíš tej robote a... Takže už zbývá jenom ten secret ending, což bylo to dát ty mince. A je to na 100% dárem, ending, není to iba easter egg, a je tam potom ještě nějaký konec? Asi jo. Ono je to pořád, každá shift je trošku jiná, bo jsou tam různý jiný odhalení toho příběhu, jiný jumpscary. Jako už jsme si tady na té sérii protrpěli dost.
Super. Ďakujeme diváci, že ste dopozerali doteraz. Tento človek znova natáča na YouTube, tak choďte pozrieť jeho channel, ktorý je niekde hore. Vo výšinách. Gogič, čo ty budeš tady, ne? Aha, klik. Je to ono? Click the shit. Jo. Tady máte Gogův kanál, který teďka se zase vrací zpátky na YouTube, takže můžete se podívat tam. Zároveň jdeme natočit ještě Gogovi na jeho kanál video, takže ho tam určitě najdete. Pro dnešek se s vámi loučíme, mějte se dobře a zatím, čus!